Letní kina jsou příjemným zpestřením prázdninových večerů. V Dolním Benešově jsou si toho dobře vědomi, a tak v místním zámeckém areálu uspořádali veřejnou projekci. Bychom chtěli dnešní projekci, to je Limonádový Joe, navázat na tradici, která v Dolním Benešově byla asi do roku 90, kdy vlastně byly veřejné projekce tady v zámeckém parku. Vždycky, když máme nějaké peníze, zaplatí nám za projekci, tak koupíme stroj nebo koupíme film, abychom pak měli co promítat. Limonádový Joe je nestárnoucí klasikou, a tak bylo promítání pro všechny přítomné malým filmovým svátkem. Tady promítáme filmy sběratelů, protože sběratelé jsou shovívavější na podmínky projekce. Tady máme třeba kolem 30 stupňů, což není úplně optimální pro ty filmy, ale zase ty 2 hodiny to vydrží a pak jdou do archivu, který máme v Hradci nad Moravicí na zámku. Na zámku máme 20 stupňů, 40% vlhkost a tam jsou filmy uskladněné. Město plánuje tuto akci opět zopakovat a tak navázat na tradici, která zde fungovala v minulosti. A bychom chtěli znovu vrátit takovou tu atmosféru úžasnou, která ten, kdo ji zažil, ví, co to je chodit do kina, takové to společenství lidí do těch tradičních kin a do zámeckého parku, kde vlastně ty letní projekce jsou o něčem jiném, je to prostě úplně jiná atmosféra. Takže pokoušíme se o to, uvidíme, jaká bude reakce lidí a plánujeme další projekce s tím, že ještě předtím bude nějaký koncert, je tady občerstvení, je to zdarma, takže všechny srdečně zveme. Tady je sice vstupné zdarma, ale v tomto případě to platí obec, kdy jsme na prázdniny plní, ale nějakou pondělí, neděli ještě máme volné. Z Dolního Benešova Markéta Jeníková.